světelník, která září. Mikilete, co spojuje lidi. Mikilete místo mnoha tváří, tak Miky vole, kde ho už uvidím. Takže ahoj, vítejte u mého nového videa. Vítá vás Miky na svém kanále Mikyland Collector. Jak již víte, tak je tomu nedávno, co jsem dokončil svoji sbírku Cult of Death, nebo alespoň prozatím to, co teďka vyšlo, tak bych tady měl mít. A hodně lidí se mi ptalo, kam se teď moje cesta bude ubírat. A já jsem vždycky říkal, že to tady chci mít stylizovaný do nějakého dark fantasy prostě. Takže dneska vás zvu na rozbalení téhletý velikánský bedny. Vidíte, že to zabírá celý můj unboxingový stůl. A když teda temný fantasy, tak já jsem si zvolil sochu z mý velice oblíbený série herní, a to je Dark Souls. A podíváme se na to, jak vypadá takový Dragon Slayer Ornstein. Abych se přiznal, tak já jsem fakt netušil, že to je tohle. Prostě celý stůl prostě a vypadá to, že celý unboxing dneska bude takový jako celý ve stoje. Takže se budu snažit vás provést tou mojí radostí tak, abyste viděli, jak já jsem to krásně prožíval. Takže první věc, jako vždycky, jdeme se podívat na tady ten krásný, obrovský artbox. No, tak já trošku roztřesenou rukou vás teda provedu tady po té obrovské bedně. Takže z vrchu krabice vidíte klasický Dark Souls, Dragon Slayer Ornstein a bude to trošku mít dneska lesknoucí se charakter. Ona je hodně, ta krabice není matná, je docela lesklá. A já vzhledem k tomu, že tady používám hodně světel, tak prostě omluvte tu kvalitu toho odrazu těch světel. Takže zde je vlastně vyobrazená ta socha, zase opět s nápisem, za sochou stojí First for Figures a takhle to s váma takhle obejdu. Vlastně ta krabice je jednoduchá, ona vlastně všude je vyobrazený ten Ornstein. Ale ta mohutnost je prostě úplně boží. Tak a ještě to takhle objedeme tady jsou nějaký detaily. Vypadá to, že kování a tady to, že bude moc hezký. Teda to světlo mi tam vyloženě irituje. No a z druhé strany je tady nějaký lore napsaný. Já věřím tomu, že kdo ty hry hrál, tak tuhle tu postavu má hodně rád. Zde je limitace, spíš moje číslo, ale není teda napsaný z kolika. Ale já mám takový dojem, že jich je 1000 nebo 1200, ale to se asi dozvíme potom na base. Každopádně moje číslo je 928, nádhera. Tady máte potom něco o výrobci, First for Figures, nápis, tady ještě jednou ten lore. A tady, podívejte se, tady to je, takže jich je 1300. Super. Jo, a zde číslo, krásná limitka. Parádička. No, a já teďko odklopím tenhle ten box. A podíváme se jenom takhle na ten polystyren. Aha, takže to budeme mít, ještě budu mít co rozdělávat. A zde, to se teda musím podívat. No tak to je nádhera. Je to plastová. Počkejte, já si přepnu lepší. Tak, plastová kartička. Tak to je dobrý, to se mi moc líbí. Takže tady máte vlastně kartičku Authenticity, takzvanou. Už se nejedná o žádnej padělek. No, to je super detail, paráda. No, tak myslím, že tohleto k té krabici stačí. Opravdu omluvte ty odlesky, ale já tady prostě to světlo jinak nevymyslím. A vždycky, když je ten art takhle hodně lesklej, tak prostě to bych tady musel mít zhasnuto a natáčeli bychom to moc jako v temnotě. Tak jo, tak já to z toho vyndám, abych nezdržoval nějak extrémně a až budu odklápět ten polystyren box, no tak samozřejmě tu kameru zase zapnu. Tak a po několika kolečkách, kde jsem vlastně tomu obcházel, abych narušil tyhle veškeré pásky, tak jsem si všiml, že to je dvojbox, takže to bude rozdělený na dva kusy.
tak já vlastně poprvé odkryju. Teď je to první víko, tady to je totiž top, takže jdeme se na to podívat. Ono dneska, jak to bude veliký, tak já jsem zvědavý, jestli se mi to teda vleze do té kamery. Jestli se to podaří pěkně všechno natočit, takže všechno je krásně zabaleno. A při kontrole nikde nic nechrastilo, takže se podíváme na některé detaily, které se ukrývají takhle v krabici. No, tak tady máme nějaký vlasy. Víte se, jak je to obrovský. Tak, to si také tady uložím. A tady bude to, co jsem jako očekával, co mi strašně na tady té soše teda zaujalo. S maximální opatrností. A to bude ta jeho zbraň. Koukám, že tady s rukou. Takže já to takhle pěkně od toho. No ty kráso. Jo, tak to jo. Tak přátelé, tohleto je totální mazec. Tady je ruka. No podívejte se, já teda fakt se, dneska vůbec nevím, jak to na tu kameru nacpat, jo. Jak to držím, jo, podívejte se, já to vemu do mojí ruky, abyste měli představu. Tak tohle to mám jenom ten konec toho meče. Nebo meče, toho kopí. No to je neuvěřitelný. Ty bláho, no kam já to dám? No, takže to je parádička. Takže to je vrchní patro. Teda tady jsem velice překvapený, velice. A já to teď dám opatrně na stranu a mrkneme se do toho druhého patra. Tak, jo, rozříz jsem to dobře. Takže já to takhle s váma si udělám jeden dřep pro zdraví. No, tak tady to už mám trošku níž, to už uvidíme líp. Takže tady bude základna a zbytek sochy. Takže se podíváme na tu základnu. Teda to je dobrý kusanec, to je dobrý masiv. Co jsem tomu dal? Tak teď to nějak ani nezvednu, čověče. Jo, dobrý. Ten polystyren to perfektně držel, což je pozitivní. A já se podívám, nebudeme koukat na detaily, to se prohlídíme potom, ale mrkneme si, jestli to je jako u Saičo, jestli je ta limitace i ze spoda. Ano je. 928. A není číslo z kolika, ale my už víme, že jich je teda. Jo, je tady opět 1300. Hele, jako po operaci páteře točit takovéhle unboxingy je docela o držku. Je to těžký. No a tady je Ornstein zabalený ve zlatavý zbroji. No tak to je bomba. To je perfektní. Takže nás vlastně čekají takovýhle dva kusy. Tady jeden, tady druhý, teda dva kusy jako bedny. No a já jdu Ornsteina postavit, což bude absolutně jednoduchý, ale udělám vám na to střih, jak se to staví a jdeme na recenzi. Sakra, už teď se mi to líbí. Takže dovolte mi představit novou
dark fantasy postavu do mý sbírky, kde jsem si teda vybral herní postavu z herního temného světa, který se jmenuje Dark Souls. A to, co stojí před váma a přede mnou, je Dragon Slayer Ornstein. Je to jeden z nejhezčích bossů v té hře a opravdu legendární postava, legendární, jeden ze 4 rytířů, ale lore vám tady nebudu prozrazovat, každopádně mě to strašně zaujalo. Za prvý ten svět miluju a za druhý jsem si slíbil, že v tom dark fantasy a ve fantazii jako takovém chci zůstat. Takže moje další volba, co si koupit, vlastně byla úplně jasná, když jsem viděl tohletu mohutnost a můj kamarád Péťa mi ho přinechal za velice přátelskou cenu, za což ho zdravím a děkuji. Mám rád dobrý ceny. Kdybyste někdo něco prodávali za pěknou cenu, tak mi dejte vědět. No nic, to byla taková srandička. Každopádně za tady tou sochou stojí First for Figures a je to limitovaná edice. Jak už jsme si teda ukázali při rozbalovačce, tak je vydaných 1300 kousků, to moje číslo jsme viděli, to je nepodstatný, jaký to má číslo. A sestavení, jak jste viděli, bylo v podstatě úplně jednoduchý. Vlastně v podstatě to napočítáme, byl tam base, který je fakt velikánský. Já jsem dneska u toho chtěl sedět, ale mě by sejmula prostě ta jeho zbraň. Pak tam bylo samozřejmě samotné tělo, ty vlasy a paže s touhletou obrovskou zbraní. Tady s tím jeho kopím, nebo jak bych to nazval, prostě zbraň. No, takže to se postavilo úplně naprosto parádně a už jak jsem to stavěl, tu sochu, tak jsem vlastně žasnul nad těma detailama, jak je to boží prostě. Já jsem si ho vybral, protože mě za první mám tady tu postavu rád a za druhý mě hrozně zaujala prostě ta jeho zbroj. Já jsem si říkal, hele, takovouhle postavu ve zlatě, vlastně o pár barvách, tady ještě nemám. A já teď koukám, že těch barev je tam mnohem víc, než jsem jako čekal a opravdu je to stylově sladěný, jako to je parádička. No ale když už jsem teda zmínil tu zbroj a mám dělat recenzi pořádnou, tak vám můžu říct, že co se mi na ní opravdu líbí, je detail, prostě jsou detaily toho sculptu, prostě toho, co na té zbroji všechno je. Je to opravdu precizně, krásně udělaný, až prostě po tu hlavu, jo, prostě to je absolutní paráda. Teď to zřejmě asi jako takhle nedoceníte, ale vzpomeňte si na moje slova k tomu, co budu teď říkat, až vám budu jezdit s trošku blízkým záběrem. Perfektní base, jednoduchý. Vnímám, že tady stojí na nějakých kamenech, na nějaký prostě zemi, na nějakých šutrech. Tady se mi líbí prostě ten damage toho, co je okolo toho base, nějakého toho ornamentu tady. Opravdu jednoduchý, byť masivní, jo, prostě viděli jste sami, jak jsem to držel v ruce, prostě je to kusanec. Takže na to postavili prostě takhle Ornsteina a v takový póze, jako úplně prostě pojď si pro mě, jako jo, teď si představte, že vy tu hru hrajete a on se tam takhle k vám postaví, no a tady díky tady tomu kopí vy vnímáte několikrát ten legendární nápis You Died. No a to už se dostávám vlastně k tomu, že co mě teda dostalo, a teď už vím, proč to balení bylo prostě přes celý tenhle ten stůl, tak to je tohle, že jo, je to ta jeho zbraň. Když se na to podíváte, tak to je prostě mazec. Má to 80 cm, to je skoro metrová zbraň, prostě mazec. Ale i ta je krásně detailní. Když jsem ji nasazoval, tak jsem si ji prohlížel. Tak co je super, že tady to má nějakou damage, prostě, jo, tady je poškozená a perfektní je to kopí jako na konci, jo, jak je to prostě stříbrný. Ten styl, prostě, jak si tuhletu zbraň drží, no to je parádní. Jako opravdu super, ale víte co, nejcennější věc sběratele místo a tímhletím si myslím, že jsem to trošku posral. Protože jako socha jako taková by se dala vystavit hezky, ale tohleto vám zabere prostě strašně moc místa. Takže pokud někdo uvažujete nad tím, že si tady Ornsteina chcete pořídit, tak podívejte se na to, jo. Opravdu to není sranda. Nebo mu to zkraťte. Já teda to nechám tak, jak to je. No,
Co je super, tak jak má tady prostě z tého přilbice, jak vykoukávají tady ta ozdoba, jestli to jsou jeho vlasy, nebo prostě je to boží, je to zase další kus polystonu. Celá socha je polystone, takže prostě je to naprostá parádička. Zde vidíte nějakou zbroj ještě pod tím armorem. No, to jsem dlouho nebyl zase takhle perfektně spokojený. Nebo respektive já si kupuju sochy, spokojený byl, takže spokojený jsem. Je super, jak má všude takovou různou damage, že prostě jde vidět, že to je rváč. No legendární bojovník z draky, že jo, takže asi to brnění o sobě něco říká, že už něco zažilo. Každopádně má takovou schopnost vytvářet, myslím si, že takovou jako storm damage. Tady ta regular verze, když máme exkluzivní verzi, tak vlastně jediná exkluzivita na té soše je, že ta zbraň, tady to jeho dlouhotánský kopí, je obaleno takovou jako svítící storm damage. Samozřejmě tu jsem nesehnal, ani bych ji neschánil, protože to stojí zase v kus peněz víc, ale myslím si, že při trocha šikovnosti se ta damage, ten světelný efekt se dá na to udělat prostě za pár korun, jak říkám, při troše šikovnosti. No, výška tady té sochy je úctyhodných 67 cm, šířka je 56 cm, a teď pozor, 80 cm tvoří vlastně ta zbraň. To znamená jakoby teda ta hloubka. Socha samotná váží 11 kg. Já bych ji teda to je uváděný, já bych ji odhadl na takových minimálně 15 kg. Tam je uvedeno, že přepravní váha je nějakých 16-17 kg. Takže pokud má 5 kg bálení, tak opravdu má 11. No. Takže perfektní, za mě absolutně velká radost. Já až jednou natočím video, kde budu totálně připravený a budu mluvit smysluplně, tak mi dejte, tak mi to napište. Ne, já prostě mám ty emoce rád, jo, takže se omlouvám. No, jsem velice spokojený, opravdu spokojený. Ornsteine, vítej do rodiny. Hele, to prostě, on mě tady už teďko chce zkosit, jo. Takže doufám, že jsem vypíchnul ty věci, co se k recenzi vypíchnout mají. Každopádně doufám, že potěším teda zase takovýmhle návratem jako s herní tématikou, i když nejenom herní, já vím, že Dark Souls jsou i samozřejmě komiksy a podobně, ale prostě Dark Souls v Michelandu, návrat do takové herní franšízy. Takže za mě perfektní. OK, takže mně nezbývá nic jiného, než vám ukázat nějaký ty detaily a já se s váma loučím. Děkuju vám strašně moc za shlídnutí. Já jdu tady panu Ornsteinovi hledat nějaké místo. Byť to dneska bude teda hodně těžký, protože to kopí, to jsem opravdu jako nečekal. Ale my ho někam dáme, viď? Mějte se fajn. Díky za shlídnutí a dejte vědět, jak se vám recenze líbila. Opatrně. Čau, Mickey!